¡Lo sé! ¡Lo sé! ¡Dale, Pitlen! Hlavně být nenápadný. Vitruvie, vidím, že si omylem zabloudil do mojí mozkomorny. A mimochodem, našel jsem pár tvých přátel. Vlastně myslím, že už mám všechny. Pardon. Slušná práce, zlý Poldo. Díky, pane. Roboti, odpravte už konečně toho starýho. Řekl jsi, že jsem starý? Jo, a co? Víš, junáku, já dávám přednost slovu zkušený. Vidíš, Emete, žádný zloduch se nemůže měřit se silou fantazie. Vitruvie, ne! Vitruvie. Můj milý Emete, pojď blíž. Musím ti o tom proroctví něco říct. Já vím, dělám, co můžu, ale nedokážu... To proroctví jsem si vymyslel. Co? Vymyslel jsem si ho. Není pravdivé. To znamená, že nejsem výjimečný? Poslouchej mě. To, co ti teď povím, změní celý běh dějin. Já!